Takže čau lidi, a dneska vás vítám u dalšího videa a dneska se nacházíme v Petrově nad Desnou. Jsou tady výstražníky a ŽD 97 a je to tady teda bez závor, to ani asi nemusím říkat, je tady jednokolejný přejezd a výstražný kříž s reflexníma prvkama. Tak jo, už slyším zvonek přejezdu, co je asi někde tam v dálce. Nevím kde. A slyším teda zvonek ZV01. Nebo jestli se mi to jenom zdá. To asi fakt. A teďka jsem se právě před chvilou popálil o kopřivu. Už! Slyšíte ten zvonek? Co to je? To si myslím, že takhle není schválně, to je takový takový dvojitý. A jede Regio Panther. A napište do komentáře, jestli to slyšíte, že je to takový dvojitý. Takový. Dobře, možná se to jenom buglo ten přejezd trošku, anebo to prostě je takhle schválně, nevím. Ale myslím, že to není schválně. Že proč by to bylo schválně? No, jede Regio Panther. A vlastně tady je most. Jestli ho vidíte, nevím, jestli to jde vidět. No, tady je prostě most. A přes ten teďka vlak jel. A vlastně za tím mostem je hnedka Rapotín. Takže jsem vlastně a i v Petrově, a i v Rapotíně, jakoby, no. Ale teďka jsem jako spíš v Petrově. Takže teďka z druhé strany. Takže teda z druhé strany číslo přejezdu je P9153 a pokud se to teďka trošku kymácí, tak je to tím, že já tu kameru nebo prostě ten stativ mám v trávě a ono to padá, takže já to musím držet, jinak to spadne. No, takže díky a čau.